My vás tedy vítáme při natáčení dnešního programu, který by měl být opět, aspoň jak jsem informován, velice kvalitní. Ano. Teda u těch předcházejících pořadů jsme měli jednu smůlu, a sice začátek, jo? On byl vždycky takový jakýsi rozplizlej, no. A jak známo, začátek dobrý, všechno dobré, že? Víte, tak proč to říkáme? Protože dneska nechceme tím pádem nic nechat náhodě. Každý kloudný zábavný program začíná potleskem. Takže se připravte, až vám mávnu, ještě ne, až vám mávnu, začnete všichni tleskat. No, ono to možná nezní logicky, jo, jako tleskat jen tak, nevědět čemu, na povel, jo. Ale zase si říkáme, tak proč by si člověk dneska nemohl aspoň zatleskat, jo. Spontánně, svobodně. Jo. Na mávnutí, jo. Pozor, pozor, ten váš potlesk, to ještě musím říct, by měl zvukově pokrýt úvodní titulky toho pořadu, jo? Což je asi, já nevím, 15 sekund. 15 sekund, ale já to budu stopovat a ten konec vám mávnu, jo? Takže o to se nestane. Nemusíte koukat na hodinky, já tady mám stopky ciferní krav. Víte, o co jde, tak se připrav... Takhle, já předpokládám, že všichni umíte tleskat freneticky. Jo? Tak schválně, vy tady vepředu, ukažte mě, jak budu tleskat. Co mu říkáte potles? Teda ještě, že jsme udělali ty prověrky, čo? To by to dopadlo. Děvčata, prosím vás, předvěďte tady divákům, jak je to frenetický. Já vám to mávnu, pozor. No, fixujte to takhle, prosím vás. Jo? Chci říct, že se nám tady nikdo s tleskáním nebude olejvat. Kdo se bude flákat, bude vyveden. Nekompromisně. Jo? Je to jasný všem? Připravte se. Pozor. Někdo jen dřepí, někdo hopsá. A taky hopsá. Někdo má špičku, někdo deprese. Jo, jo. A náladu má pod psa. Někdo je v ranci, někdo v mínusu. Někdo má s láskou právě potíž. Všem, co mají vkus i co mají míň vkusu. Teď poradíme totiž. Kupte si smích, kupte si smích, smích ten smutky plaší. Kupte si smích, za rok bude dražší. Kupte si smích, kupte si smích, ať zní smíchu výbuch. Kupte si smích. Dobrý večer. Děkujem. Já předpokládám, že všichni víte, proč jsme se tady dneska sešli, takže půjdeme rovnou k věci. Začni. Dámy a pánové, vítám vás na dnešní aukci. Do dražby byla dána Československá televize. A tím pádem se jeden z vás stane ode dneška jejím majitelem. Pozor, pro budoucího majitele z toho plyne jediná povinnost. 2 roky by televize měla zůstat televizí. Jo? Kvůli infrastruktuře. Tady na Praze 4 totiž široko daleko žádná jiná televize není. Potom po těch 2 letech si z toho třeba udělíte drogerii, to už pak je. Takže se soustředíme, ano. Vyvolávací cena je pouhých 700 milionů korun. Ano? Takže 700 milionů poprvé. No tak, co pak? Přihodí si někdo? Nikdo? Člověče, třeba si zapomněl doma prachy. A nebo jestli se jim to nezdá moc drahý? 600 milionů poprvé. Ale nemůžeš jít tak rychle s cenou dolů. Tady děláme dražbu. My musíme dražit, ne levnit. Přátelé, vy si možná neuvědomujete výhodnost takovéto investice. Víte, co by za takovýhle podnik dal třeba cizinec?
700 milionů poprvé. No, možná i víc. Jenomže my jsme záměrně do této dražby žádného cizince nepustili. To by to dopadlo. Víte, co by se pak v televizi vysílalo? To by byl samej erotický film. A kdo by nám pak koukal na vlaštovku? Kdyby se v československé televizi na F1 vysílal erotický film, víte, kolik lidí by to vidělo? 15 milionů poprvé. No. Proto bychom byli rádi, aby televize zůstala v rukou nějakého domorodce. Takže znova, 700 milionů poprvé. 710. Jo, taky důležitá věc. Přátelé, přece jenom byli bychom taky rádi, aby televize neskončila v rukách nějakého vexláka. Dovolte. Klid. Je na něj. Ukaž mi peněženku. No, tady toho nemám. To nevadí, ukaž. Vidíte to? Samý špinavý prachy. No a kde jsi k ním asi přišel? Určitě nějaký hnusný vexl, prosím tě, vem si to. A to takhle, víte, my si samozřejmě uvědomujeme, že ta vyvolávací cena není zrovna lidová. Pro poctivého občana takřka nedostupná. 720. Cože? No teďka ještě, jestli jste poctivá, víte? Občanka, jako myslím, no. A to pozor, no. Čeveče, Zádrhel. A co pak? Zádrhel, chybička se vloudila. My tady dražíme televizi a přitom jsme zapomněli preferovat zaměstnance, jo? Co když to tady chtějí koupit třeba osvětlovači? Ale já myslím, že s osvětlovačema se o tom nikdo bavit dneska nebude. Tepak. Nechte to, osvětlovači. Pane Pol, Jirko, nebyl mě, rozsviť to. Osvětlovači, okamžitě ukončete výstražnou stávku. Ještě další Zádrhel. Co pak zase? Další Zádrhel. Co když to tady někomu dřív patřilo a on se o to teď přihlásí? To je blbost. Víš, kdy byla postavená televize, to nikdo neznárodňoval, to ne? Nejde o budovu, jde o pozemek, že jo? O pozemek. Třeba ty hory někomu dřív patřily a teď se o ně přihlásí. A to je pravda, to mě nenapadlo. Třeba toto někomu patřilo a on opravdu, třeba se jednoho krásného dne, ano. To je pravda. Můžou tady dole ve vrátnici rozvítnout dveře? Jo? Hello, boys! Tak jsem tady. A kdo jste? Brouk. A od Brouku. Ne, já jsem přiletěl z Ameriky, z Chicago, do svojí rodné country. Co se vrátil? Já jsem... Jméno, my name is Brouk. A já jsem Uhlíř. Tohle je kotelna. Já jsem Uhlíř, jako vy jste Brouk. Yes. A jestli se nemýlím, tak vy jste patrně původní majitel tady toho pozemku. Yes, já a babka. Aha. Máte bohatou babičku. Já jsem Brouk a babka is my company, společník. Babka je dobrý společník. A tak to já jsem jenom rád, že bába žádnou sranu neskazí. Dobře, ale co chcete? Já chci zpátky svoje hory, Kafka Mountains, chci zpátky, na kterých mi tady někdo postavil tuhle barabiznu. Tahle barabizna, to je československá televize. Wow. Na horách vám postavili televizi, no. Wow. A tu si budete muset přikoupit, ale musíte si pospíšit, je o to velký zájem. Posvětovači už si domů letěli pro 700 milionů. Takže tady blikali a pak letěli. Ne. Televize to není můj biznis. Já si na svoje hory tady z toho udělám hotel. Horský hotel, to je biznis. Já tady všude okolo udělám lyžařské terény. Skvělé terény na běžky, slalomy, jo, sjezdy. Jo. Teda na sjezdy je ideální terén v Paláci kultury. Tady vidím, že příliv cizího kapitálu je vyloženě ukradený. Ty bys akorát bohatýho krajana z Ameriky dokázal otrávit. A ty taky nevypadáš jak bohatý krajan z Ameriky, prosím tě, se na sebe podívej. Jo, to kdyby projevil zájem takovej Michael Jackson. Myslím zpěvák, jo? Čili kolega, kdyby projevil zájem o televizi. To by bylo jiný jednání. Kdyby zpěvák Michael Jackson chtěl koupit československou televizi, no? Tak by ho asi nejdřív zajímalo, co se v té televizi zpívá. A hlavně, jak se to zpívá. No a co? To můžeme krásně předvést, ne? Samozřejmě. Rovno. Předvedeme. Naživo. No tak jen se kouchni, Jacksone.
co tady u nás teďka frčí za hity. Kostelní andělé oblékli mundury. Do války myšlenek jdou, aniž tuší. Svěcená voda se prodává v barelech. Nastává koroze duší. Přijdu. To bude ale intelektuální. Ozvěna pravdy je v blátivé kaluži. Do které teď dopadla bota snoba. Bláto se rozlítlo, pravda se skalila. Oh yeah. Zablácená je doba. Zavlácená je doba. Oh yeah. A lítáme v tom doba. Oh yeah. Tak no. Depak. V tomhle folkovém oboru už asi díru do světa neudělám. Už jsme na to starý prostě. No dobře, dej mi dva akordy, já objedu svět. Tak co teda chceš dělat jinýho, já nevím. Zveřejnit hudební rezoluci na ochranu práv v obyčejných písniček pro obyčejný lidi. Slečno! Několik not, víc jich v té písni není. Několik not, co chtějí rozehřát. Několik not, málo kdy něco změní. Několik not, mám rád. Té písni chybí náboj dneška. Je myšlenkově chudá, takže se prosadí jen stěžka. Naprostá nuda, nuda, nuda. Té písni chybí stanovisko, nevíme, komu straní, pokud nemá ke kýči blízko, bude tak na rozhraní. Několik not, víc jich v té písni není. Několik not, co chtějí rozehřát. Chybí chorál davu a za dobou se pozdí, vždyť nemá patu, nemá hlavu, kterou by tloukla do zdí. Je chudička na metafory a na náměstích nezní, nejsou v ní hesla ani fóry, svět obejde se bez ní. Několik not, víc jich v té písni není. Několik not, co chtějí rozehrát. Několik not, málo kdy něco změní. Několik not, mám rád. Na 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 na, na na na. Co změní,
děkujeme, jste na nás hodný. Ovšem, my v podstatě tady vždycky jako zpěváci děláme jenom takové předskokany našim hudebním hostům. Ano, dneska jsme udělali takové antré poměrně solidní skupině Žentour. Žentour! Poslyšte, Žentour, kdo je autorem téhle písně, co jsme tady teď slyšeli? Všichni. Ne, já myslím, kdo napsal hudbu a kdo napsal slova. Všichni. Sakra, někdo na to přece za to nese zodpovědnost, ne? Všichni. Čili typický princip kolektivní viny. Já myslím ten slogan, jo? Ta myšlenka, ten nápad. Jo? Kerýho blbce to napadlo? Počkat, proč jako kerýho blbce? A já věděl, že se chytí, mám ho. Jo? No, vy v té písni vyzýváte, to jsme všichni tady slyšeli, jo? Vyzýváte pokojné obyvatele, jo? Aby až do rána, než odejdou do práce, jo? Vyvíjeli činnost, kterou lze jen těžko označit jako činnost zájmově uměleckou. Schvaloval někdo ten text, nějaká komise? Ne. No, taky je to slyšet. Protože to by žádný komisi nemohlo uniknout. A právem by se ptala, koho vaší písni vyzýváte, na koho se obracíte.
No na koho, no. Kdo má chuť a kdo na to má? Ale poslouchej, mladý, ono nejde vždycky jenom o chuť, jako jo. Pomysleli jste na starší spoluobčany? Já myslím, že starší spoluobčany tyhle ty písničky moc neposlouchají. No a nemůžeš se nám divit. Teď to už je skoro o život. No vy tam naštěstí akorát máte tu zmínku o té první pomoci, to je taková... Počkat, jaká Lama. První pomoc? No tak já ne, to nepitval přesně, to pozorujeme za kulisama, že jo? Nejdřív je tam ta nereálná výzva, že jo? Promilám celou nás. No, a pak je tam hned o té první pomoci. Jo, tma už křičí o pomoc. Jo, tomu rozumím. Tomu rozumím, ano, že ze tmy někdo křičí o pomoc, jo? Třeba starší spoluobčan. Ovšem to chce víc rozvést, jo? To nemůžete toho člověka nechat na holičkách, že jo? Tom, trošku mu helfnu, ne? V tom textu bych, rým bych vymyslel třeba koronární jednotka našla pána ve spodkách. To rým, ale to... To je dobrý, jo. Do toho dělám leta. Co? Stařiny dělám leta. No. My to asi necháme tak, jak to bylo a spíš budeme se hrát, ne? No prosím, nechcete tak kvalitní rým, tak prosím si hrajte. Vám nikdo nebrání. Ale já budu sledovat pozorně, jestli jste si vzali k srdci moudré rady staršího spoluobčana. Hrajte. Když se ohlížím zpátky, vždycky počítám, co jsem postrácel cestou a co u sebe mám. Stužku maturitní, lístek na pernej den, jednu ohranou desku, pár adres, pár men, skončil flám. Ten čas už nikdo nevrátí, skončil flám. Už za nás nikdo nezaplatí. Školou, slib, že se nerozejdem, jenže lidi si lžou. Vítrem by za poznání, když kyně zhasnuli sál, rukama neuměle a film nás nezajímal. Skončil flám, ten čas už nikdo nevrátí, skončil flám.
Přátelé, ještě než budeme pokračovat, rádi bychom si tady teďka ověřili jeden takový statistický údaj. Pozor, ať zvedne ruku ten, kdo už byl letos aspoň jednou na návštěvě v kapitalistické cizině. Výborně. Ano, děkuju, můžete spustit. A teď, ať zvedne ruku ten, kdo si tam při té příležitosti pronajal nebo koupil na noc pouliční děvče. Takže nikdo. Ha. Oni se ti akorát budou hlásit. Když jsou tady většinou s manželkama, že jo? Ale ne, tak já jim to docela věřím. Je to luxus, že jo? Kdo si to může dovolit? Protože cena takového děvčete převyšuje devizový příděl československých turistů, ne? Nemůže nikdo dovolit. Pokud by se třeba, já nevím, na otce nesložila celá rodina, že jo? A dřív to bylo taky vyloučený. Na západ jezdili většinou jenom prominenti. Ti si tam možná takovéto zboží kupovali. No, ale asi nespíš na fakturu, víš. A tak se stalo, že v oblasti obchodu s láskou je náš občan vyložený začátečník. Jo? A přitom zanedlouho, nejenom ve Vídni a v Mnichově, ale i v Praze budou přeci jaksi tyhle ty milostné obchody díky malé i velké privatizaci zlegalizovány. No, a jak si v takovéto situaci počínat? Jak takovéto obchody uzavírat, to už je námětem naší dnešní instruktáže. No tak začni. Co? Teď to tady říkám. Nemusíme ty diváky poučit. Instruktáž takovou. Děvčata, pomožte mu. My musíme zmapovat totiž celý ten terén. Ukázat lidem, jak takovéto obchody uzavírat. Jak si počínat. Aby v tom nebyl chaos, rozumíš? A stanovit jednotný postup. Tak co, mladej? Máš zájem? O co? O mně, ne? Ne. Tože ne, jo, ale jo. Děláme instruktáž, teď jsem to tady říkal. Ty o mě teďka jako musíš mít zájem. No, rozumíš? Teď seš zákazník, já jsem jako zboží. A teďka jde o to ukázat těm lidem, co tak jako řekneš na úvod, no. Zboží je šunt. No on zákazník taky není žádnej Delon. A přitom by si měl mít uznání, se na mě podívej, že já vůbec v těch letech ještě šlapu chodník. Pozor, jako dámy, já bych vám to nepřála, on je to pěkná dřina. A já taky už pár let přesluhuju, víte proč, abych měla slušnou penzičku? Já jsem pracující důchodce, pane. Prduch. Já jsem šlapací prduch. No tak jo, no ale rychle. Rychle, kolik bude stát ta sranda. Pozor, takto urážlivým tónem nelze oslovit ani šlapacího prducha. Je třeba dodržovat prostě společenské konvence i v tomto případě. No, je třeba zahájit nějakou takovou ustálenou společenskou frází, tak jako normálně, no. Slečno, nevíte, kolik je hodin? Za 200 marek jedna! A sakra, to se připozdilo. To víš, mladej, čas jsou peníze. Já chci znát přesný čas, a? Ale v tvrdých československých korunách. Panáček, se chceš šmajklovat a nemá prachy, co? Ne. A to je jedno, tak když jinak nedáte, tak... Ale co bych nedal? Dám! Ale musíš mě taky trošku dobejvat. Jsem ženská, si na to prostě potrpím, no. A když nemáš u sebe moc peněz, tak jako se mě snaž usmlouvat na částku, kterou máš právě u sebe, no. S
Slečno, už jste byla letos na brigádě. Přece nemůžeš štít po starý sedření sexuální pracovnici, aby ještě šlapala brigády. Proč bych to asi dělala? Třeba se do mě zamilovala, ne? To bych byla pěkně blbá. Co bych na tobě viděla? A ty jsi zase fousatá, hotovo. No jistě, ještě se holit budu kvůli tobě. A náhodou některý chlapi to mají rádi. No, my fousatý ženský prej jsme tak trochu vášniví. Já bych na toho kníra správně měla brát příplatek, pane. No tak honem, nezdržujte. Jste ochoten zaplatit, co? No ano, jsem, no ale taky musí být nějaký ceník. Musí být ceníky nějaký na to schválený národním výborem a takhle, ne? My jedeme za smluvní cenu. Smluvní cena je cena, která se prostě usmlouvá, no tak smlouvej. No jo, ale z něčeho přece musím vyjít, ne? Základní sazba, jestli jedete v hodinovce nebo na úkol, tyhle ty věci. No jistě. Jedeme tady s holkama třísměrný provoz. Za svátky a neděle máme příplatky. A příští měsíc jedeme na exkurzi do družebního závodu v Moskvě, pane. A taky by se mělo říct, jestli i sex nebude od nového roku dražší. To víš, jo, trouby to budeme do světa, aby se nám tady dělali fronty, ne? Já znám lidi, to propukne panika. Někteří si budou chtít udělat zásoby na doma. Přátelé, pozor, jako tady vidíte, že i v téhleté profesi z té krátké ukázky vidíte, že i tady jsou problémy a řada otázek, na které je třeba říct jednoznačně nějaké odpovědi, které uspokojí prostě nás všechny. Prosím vás, ale když v téhle instruktáži přijde taky řada na nás? Aby jsme na ní nečekali zbytečně, no. Je, ahoj, žáby. Podívejte se, kdo za mnou přijel. To je Helmut ze Švajcu. On je do mě celý trop, on si mě chce vzít. Chce si mě vzít, Helmut ze Švajcu, jenom co se rozvede s tou svojí starou krávou. On je strašně prachatej, ale je taky žárlivý, takže já už jdu. Pá, žáby, ať taky nějakýho klopnete, pá, holky. Pojď, brouku. Čau, žáby. Čau, čau. Osadu přijeli dvě Rusky, na hlavách beranice a na nohou křusky. Přijeli z Leningradu, dělaj tam u brusky. Hej, já jsem zamilovaný. Jmenujou se Nataša a Šúra, řekli mi, že nemají v kapse ani bůra. Já doufám, že to není žádná habaďůra. Hej, já jsem zamilovaný. A já jim hrál na banjo písničky od Matušky a oni mě zpívali pravý ruský častušky. A pak byla konverzace hustá. To, že jsou rusky špatný holky, je lež pusta. Po rumu líbí se mi štíhla i ta pusta. Hej, já jsem zamilovaný. Se mnou pili z láhve zdatně. Co se pak dělo, vzpomínám si pouze matně. Vím jenom, že nám bylo ráno hrozně špatně. Hej, já jsem zamilovaný. A do oběda zmizely ty rusky, aby mě nevzbudili zuly si ty křusky. Asi je z Leningradu, volají ty brusky. Hej, já jsem zamilovaný. Bez Šúry a Nataši moje srdce krvácí a můj smysl života úplně se vytrácí. Připomíná mi je naše příza. Asi mě díky Ruskám chytla druhá míza. Já bych jel za nima, však nedají mě víza. Hej, já jsem zamilovaný.
Ivan Mládek. A s Ivanem Mládkem tady, jak jsem to poslouchal, zavládla taková trumpská atmosféra. Taková nálada. Já si nespomínám, že bychom tady někdy v minulosti měli nějakého skutečného čundráka. Teda já nevím, vysvětli nám tady, Ivane, proč ty tak rád jako jezdíš na tramp. No tak já ne, že bych byl vyložený čundrák, já jsem byl asi dvakrát v dětství na trampu a spíš jsem jako s trampama vždycky sympatizoval, že jo. Psal jsem pro ně písničky a já dneska bych jezdil na trampy někam pod Čirák, pod Smrček, že jo. Je nesmysl, to je bydlím už asi 15 let na venkově a mám tam komfort, že jo, chalupa, mám tam postel, stůl, nočník, že jo, takže nemá co, abych... Samozřejmě, no to já vím, že bydlíš na venkově, ale já jsem si myslel, a ono se to taky říká, že na venkově bydlíš hlavně proto, že máš rád včely, že pěstuješ včely. Ne, ne, jsi si spletl, náš bubeník Tomáš Procházka je včelař. Aha. A já osobně se včel bojím, protože, co já vím, tak jsou dost nebezpečný, že jo, nejen užitečný. Včela je třeba nebezpečná, když zuří, že jo, včela prej zuří třeba, když nemá dlouho chlap medáka. Já teda se včelou mám opravdu špatné zkušenosti a když jsem šel poprvé k úlům právě Procházky, tak on mě dal pro jistotu na hlavu takovou tu speciální drátěnou včelařskou kuklu. Na ruce mi dal takové ty včelařské rukavice, oblékl mi takovou tu speciální drátěnou včelařskou vestu. Ještě pro jistotu ze mě přehodil takovou tu velkou drátěnou včelařskou deku a přesto jsem skončil v nemocnici, protože mě cestou k úlům pokousal pes. Takže tím pádem ty asi nemáš moc rád psy, tím pádem. Ale jo, mám rád psy, ale nejsem zase žádný psí fanatik, že jo. Jako třeba Lacodeč, znáš? No, trumpetista Lacodeč. Který utek asi 2 roky to do Ameriky, a když ještě byl tady, tak jednou si svého milovaného psa vzal na jednodenní zájezd do Mnichova a spoluhráči, kteří tady jsou, se ho ptali, jestli mu to stalo za to na ten jeden den si tam toho vlčáka brát, když musel oběhat plno papírů, že jo, očkování zařídit a tak dále. A on říkal, že ho musel vzít, on byl Slovák, co říkal, já mu raz slúbil, že ho raz vemem na západ, a tak jsem mu to chtěl splnit a stálo to za to. Keď jsme překročili hranice a můj pes viděl ty obchody, tak čumel. Dobře, tak to jsou psy, ale nemáš teda aspoň nějakou písničku o psech, když je máš tak no rád? Tak o psech žádnou písničku momentálně na skladě nemám, ale jestli by ti stačila písnička Psohlavci. Stačí, takže Psohlavci, Ivan Mládek a Felix Band Praha. Chodové jsou udatní, nechtějí jako ostatní na poli se plahočit, lamingerům otročit. Klejty na to majíce, honí jenom zajíce. S čekanami po lese, lomikar to nesnese. Chodové jsou v pohodě, seděj denně v hospodě. K pívu chroupaj v okurky, nadávaj na Habsburky. Šlechty mají už plný krky, říkají si voní frky. Kozy na ten za fóry, šel už málem na bory. Lomikar ten feudál, nechce to tak nechat dál. Už ho to nějak nebaví, klejty chodům zabaví. Chodové jsou na mydlení, jiné cesty pro ně není. Musejí taky do práce, mají konec legrace. Chodům práce nevoní, scházejí se pod jabloní. Chtějí být i volní zas, revoluční zraje kvas. Kosina má z toho davu relativně chytrou hlavu. Když se nikdo nekouká, chody tiše ponouká. Vidle my se ozbrojíme, přece se ho nebojíme. Lomikar je strašpitel, já budu váš velitel. V noci zámek přepadneme, peníze mu ukradneme. Všechno jídlo taky sníme, lomikarku znásilníme. Chodí třídně procitli, neví jak se ocitli. S vidlemi a rýčemi, v zámku toho ničemi. Lomikar je vypekl, zadní bránu utekl. Běžel celý den a noc, žádat Prahu o pomoc. O
vojsko chody potlačilo, do lochu je natlačilo, v lochu je i kozina, zatýkal ho obzina. Plzeňáci jdou po práci na povinnou demonstraci, všude vázne doprava, hlavní bod je poprava. Kozino to neděsí, že ho tady pověsí, ledvina ho stejně brala a manželka ho taky štvala. Katu plivne do očí, v publiku se otočí, spustí krásnou hantýrku, ale čte to z papírku. Lomi kare, u srdce tě bodne, nejpozději do 9 měsíců a do dne. Před stolicí sůvů boží sejdeme se zas, hyn se huká, že kdo z nás. Sotva utich jeho hlas, Lomikara popad jas, úprkem se domů vrátil, Lomikarku hrozně zmlátil. Kozinovi všechno vyšlo, jeho dítě na svět přišlo, podobný mu bylo tak, že Lomikara trefil šlak. Napadlo mě, když jsem tuhle píseň nahrál na pásek, kdo pak asi více kecá, já anebo Jirásek. Původní televizní dramatická tvorba, jak jste si jistě všimli, stále hanebně mlčí. Je to smutné, ale je to tak. A my všichni tím pádem nevíme do dneška, jak vlastně vypadá současný model kladného televizního hrdiny. Ano. Jo, dřív se to tady po chorobách kladnýma hrdinama jenom hemžilo. Jde a najednou ticho po pěšině. Minule jsme tady jednoho takového kladného hrdinu z dřívějška oživili a tím jsme udělali definitivní tečku za kolektivizací zemědělství. A právě, jelikož se nám tahle ta oživovací metoda docela líbila a osvědčila, tak i dnes jsme sáhli do temnot televizních archivů a vytáhli na světlo boží jednoho takového hrdinu. A sice superstar naší kriminalistiky, majora Zemana. Dobrý večer. Jen tak na okraji nezačneme. Co teď řešíte za případ, pane majore? A nebo už podplukovník? Ne, žádné povyšování nebude. Máme moře práce, podívejte se, co se děje v ulicích. Čas není asi. Čas není, samozřejmě, málo lidí. Jo. Helejte se, ale pokud vím, tak jako u vás se povyšuje hlavně za úspěšné vyřešení nějakého velkého případu, že? No, bývalo. No tak to máme pro vás ale dobrou zprávu, víte, protože jeden takovej případ my tady právě máme. Aha. Proto jsme vás vlastně zavolali. A pokud, no jistě, a pokud při jeho řešení budete úspěšný, dostanete pecku. Ano, co běží, co to je za případ? Jak je to případ? Loupež? Vražda? Úkladna? Úkladna? Žádná vražda úkladná. Ani úkolína, nic takového. Já bych ten případ nazval hřích z mládí. Jo? Pane majore, asi takhle. Jedenatřicátý případ majora Zemana začíná jako vždy běžnou kriminalistickou praxí. U pracovního stolu sedí dva hlavní aktéři případu. Vyšetřovatel a vyšetřovaný. No tak, občané, než se píšeme protokol, musím vás upozornit, že přiznání je polehčující okolnost. No to jsem rád, že to víte. Co to děláte? Vy neznáte nejběžnější kriminalistickou praxi? Lampou se do tváře svítí viníkovi. No právě. S tím se nedá hrát divadlo. Ale moment. My jsme sice řekli vyšetřovatel, vyšetřovaný. Ale zatím jsme ještě neřekli, kdo je kdo. Já tomu nerozumím. Nerozumíte? Nebude pecka. Dobře, tak znova. Vy jste kdo? No, to je konečně správná otázka. Já jsem hudebník, jsem kytarista z rockové skupiny Mimikry. Mimikry. Jo, Mimikry. Aha, tam v tom lítali drogy. A taky tam lítali včeličky. Dejte pokoj. Už je to lepší. Ten případ je uzavřen. No, právě jsme ho znovu otevřeli.
Vy jste si, pane majore, tím případem na sebe upletl pěkný bič. Jaký? Bič boží. A já vím, no. Já vím, ten případ, ten byl poněkud nešťastný. No právě. No, já vím. Nikdo totiž netušil, že to potom bude tak zneužito. Hmm. No. Akorát můj bratříček, jo, ten tehdy už předvídal. Poslyšte, tak, pozor, Zeman, není nakonec váš bratr prognostik? Co prognostik? Prognostik? Ale ten není pro žádný styk. No. Mimo služebního, samozřejmě. No, samozřejmě, no. Tak to je dobrý, pokračuji. Ano. Po vyjasnění příbuzenských vztahů přechází náš hrdina, dlouhá léta perzekovaný rokový hudebník, do protiútoku. Poslyšte, Zeman, vy jste mi šel tenkrát těžce po krku, ale já vám teďka něco řeknu. Kriminalista se ocitá v úzkých. Jakoby hledá únikovou cestu. Nejprve zalapá po dechu. No prosím, zalapejte. Pak prudce vstane. V zápětí rychle usedá. Zdrcen. Začíná si totiž na našeho hrdinu pozvolna vzpomínat. Co to dělá? Tak Zeman na mě vzpomíná, tak škytám, no. Netřeba takhle popisně ilustrovat. Já už vím, já si vzpomínám. Kamaráde, vy jste přece emigroval v tom uneseném letadle. To jsem já, Zeman. Ne, no to je ohromný. Tak byste se vrátil k nám domů. Jsem tady. To je báječný, no. Co budete dělat? Vy jste přece rokový muzikant. Tak rád bych to zkusil v parlamentu. No tak to není špatný flek. Poslíte, já jsem vám vždycky fandil. Jděte. No jistě, fandil jsem vám vždycky rokový muzice. To víte, nesil jsem to říkat moc nahlas. Ale poslíte, já ještě dneska si to pořád hraju doma. Mimikry, to pořád. To jsou fláky, co, majore? No, to je ohromný. Rolling Stones nejsou takový dobrý. Jo, no. Takže kamaráde. Co pak? Já vás srdečně vítám doma. 31. případ majora Zemana dospěl ke svému rozuzlení. A nikdo nepochybuje, že ho povýšení nemine. Jen počkej, Zemane. Scéna Dáňa. Dramaturgie Košnar. Kamera Prima. Režie Vomáčka. Vyrobila Československá televize ve spolupráci s Kriminalistickým ústavem v Praze. No, vida! Tak se vám to povedlo. Super. Děkuju. Myslím, že jste byl úspěšný. Dobrý to bylo. Jo, děkuju. Ano. To je běžná kriminalistická praxe. Ne, byl jste výborný. Ale díky. Cože, když ještě jednou... No, výborný. Já to rád poslouchám. Výborný. Ještě jednou nashledanou. Jo, moment. Chtěl bych se zeptat. Já jsem tady vlastně na záskok. Je to tak? Jak to? No, protože vy jste minule slíbili televiznímu divákovi, že sem pozvete kolegu Moučku. Jo, tak to jenom, aby bylo jasno. No, to je pravda, ale no. Víte, my jsme si nakonec řekli lepší Brabec v hrsti, než Moučka na střeše. Vladimír Brabec! Děkujem. Kde jsme to? Ta moje hlava už nic neudrží. Se sklerotik stavím. Kdo to vlastně na začátku v té aukci, kdo to vyhrál nakonec? Nikdo. Nikdo zatím? Nikdo. Takže televize zatím ještě nikomu nepatří? No, patří státu. Takže vlastně nikomu, proč? Výborně, děvčata, přineste nadnormativní zásoby. Abyste tomu rozuměli, zdejší rekvizitář se mi svěřil, já ho nebudu jmenovat. Ale pan Slaba říkal, že mu ke konci zbyly nějaký suroviny, ke konci roku, a že by se tady s náma o ně docela podělil. Ano. Takže to takhle dal do placu. Dobrý nápad, nalejvejte. No. Protože jestli já si tu televizi koupím, tak to už potom nedopustím, aby mi taky někdo prochlastával kapitál. Ale ještě teďka pořád platí heslo, z cizího sekt neteče. Ale teče, hele, já to teče, nalejvej.